Ahoj děcka, asi každého z nás už někdy něco bolelo a musel s tím jít k lékaři. A většinou první otázka lékaře směřovala po příčině bolesti. Jak se vám to stalo, jak dlouho vás to bolí, co jste snědl a tak podobně. Aby lékař mohl stanovit správnou diagnózu a na základě toho zvolit dobrou léčbu, potřebuje odhalit příčinu nemoci. A to nebývá vždycky snadné. A Bůh ti dnes říká, já jsem tvé uzdravení. Chci uzdravit nejen tvé tělo, ale i tvou duši. Znám příčinu tvých nemocí a když mi to dovolíš, obvážu a vyléčím každou ránu, kterou máš. I když třeba výsledky neuvidíš hned, tak mi důvěřuj, že má přítomnost má hojivé účinky. Já pracuji na tom, abys svůj život mohl žít v radosti, pokoji a zdraví. Záleží mi na tobě. Dobrý Bože, chválíme tě, že jsi naše uzdravení. Požehnej vás, všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. A tentokrát nám barvami zazáří písmenko dlouhé A, které patří na číslo 2.